Logické arkády, Air Conflict Secret Wars. Jak se můžete všimnout na téhle z té ruce, která je otočená špatným směrem a kurva, já se nevypnu Facebook. Na téhle z té ručičce, která je otočená špatným směrem, je to zvláštní ukazatel a strašně mě to irituje, jak je to obráceně, protože normálně... No, no, to je... A... Co to je Secret Wars? Hra z téhle kampaně se zabývá... No, kampaň z téhle hry se zabývá zapomenutýma nebo takovýma neznámýma konfliktama, jako jsou hlavně nějaký partizánský bojůvky a takové věci, o kterých prakticky nikdo neví a neměli skoro žádný jakoby velký impact na to, na děj v této válce. Jako například kampaň, kterou vám teď ukážu, a to je Slovenský národní povstání. In the months following Clive's death, our sorrow hardened into anger. Not just at the Nazi forces that had taken him from us, but at the war itself, the endless violence, the hopelessness that crept up on us in our unguarded moments. Tommy and I went where the war took us, throwing ourselves on the mercy of its savage tide. Tommy lost himself in the fighting. We volunteered for every sortie, every bombing run, every patrol we could manage, just to be in the air, wreaking destruction on the enemy. We didn't care who the enemy was anymore. It scarcely seemed to matter. He drank more than ever, rows of whiskey glasses solemnly downed. The liquor mixing with his seething emotions to fuel our increasingly desperate way of life. I was losing him. Maybe I could have saved him if I hadn't been so lost myself. Okay, nasazení partizánů. Vaše první mise na Slovensku je transportovat partizánské bojovníky na důležité lokace. Jejich partizánská válka disruption nacistickým vojsku. Váš ultimátní cíl je vzdorovat Němcům, dokud slovenské jednotky nejsou posilněny jejich ruskými spojenci. Jak vidíte, tohle hraju to na pilot obtížnost, což je druhá nejlehčí. Je rookie, pilot, veteran, ace, pilot. Že ta hra je naprosto nezajímavá, je to prostě čistě jako arkáda. Hrál jsem kdysi první Air Conflict a to mě nehorázně bavilo. A mouse arkáda. Tady máme tyhle ty letadla a my máme Henkel 111. Který je dokonce doporučený. Má tady k dispozici, kolik to je, 16 letadel celkem, jsou z různých národností i dokonce z první světové války tady nějaký. Nehraje to vůbec žádnou roli, protože hrajete za nějakou prostě francouzskou nánu, která jako před válkou byla pašerák a teď se nechává najímat různýma těma stranama v té válce, aby pro ně lítala. Kromě Němců. Němci jsou špatný, ty ne. Jo, takže tady máte vše... hromadu různých těch letadel, ne všechny vám to vždycky povolí, ale jo, máme teď Henkel 14, nevím, kde jsme asi se sehnali, ale budeme s tím lítat. A ano, je to letadlo s nepřátelskými označeními, což mi dává lepší stealth ve smuggling missions, protože tady tahle hra má stealth sekvence, věřte tomu nebo ne. A do toho nebudeme zacházet. Jo, bombardér, tak pokračujeme. Jsem unavená, moje únava může být vysvětlena roky cestováním a bojováním, ale válka ještě neskončila a tady na Slovensku další odvážná partizánská jednotka pokračuje vzdorování nacistický ty. Ano, pokračuje ve vzdorování a rozhodli se začít vzdorovat tak před měsícem, když se do sebe začne přibližovat na jejich hranice. Nevím, jak dlouho tam ta kampaň bude trvat. Uvidíme, jak to. Blackwing, welcome to Slovakia. Night Owl, it has been some time. In a sense, yes. Slovakia's government is cooperating with the Nazis at this time. Aspoň, že to řeknou. But this is not the will of the people.
The partisan forces composed mainly of ex-prisoners of war and deserters. They need assistance. Of course they bloody do. As does everyone involved in this interminable bloody war. Your contact here is Peter Mechia of the Slovak National... Zcela nový, naprosto nový Mečiar. Vymydlí dočista, dočista. Zbrusu nový Mečiar. Show you the sights, but first we should drive the Germans out of our beautiful country, yes? That's what we're here for. Just show me where they are. We need you to drop partisan fighters at two key locations, where they will be able to cause considerable disruption. Time is against us, however, as enemy troops are fortifying their positions on the ground. Our fighters need to be deployed as quickly as possible. On our way. DD out. Jo, to se ještě stalo. Úplně superová věc na téhle z té hře je, že když někdo mluví, tak ty titulky vám zakryjou radar a tady na vpravo dole prostě váš tachometr a adrenalin a machine gun. Takový ty věci, co potřebujete při téhle z té hře při lítání. Tak to vám to hra zakryje, kdokoliv cokoliv řekne. To byla složitá věta na vyslovení, pane bože. Ale aspoň to máme z Brusinový Mečiar. Ježišmarja, já slyším se. Dva nestihli vyskočit, tak musím vrátit. Ještě mě nespotnuli, ještě mě nespotnuli. Dobrý. The first partisan team is on the ground. This is a waste of time. We should fly to Berlin and put some lead in Hitler's belly. Tommy, be realistic. If you try and win this war all by yourself, you'll end up dead. Like Clive. German forces are closing in. The next drop zone will only remain open for a short time. Hurry up! Ne, s tím Mečiarem to bylo nějak jinak v tom Aleskute, nebo v to, že jo, v český sodě. A já si sakra nepamatuju, jak to bylo. Já to zkusím najít, jestli budu editovat tohle video, tak tam pak dám ten klip. Je těžko na to půjde copyright pro YouTube, ani neví, že to existuje. Mečiar. A aspoň dám tyhle z té hře kredit za to, že aspoň dali tomu Slovákovi slovenský jméno, ne jako v Modern Warfare, kdy v Praze byli samí Rusové. Ne, takhle, oni měli nějaký náhodný český jména, úplně stupidní, a mluvili rusky. Já počkej, abych mohl zpomalit. Jo, to se zpomalil moc. Nemůžete skákat rychleji z tohle z té válka. A šup, a dobrý. Ano, nula zabito ve vzduchu. V předchozí misi jsem tady lítal a sestřeloval parašutisty. Tommy, calm down. Calm down. You have no bloody idea, girl. Clive should never have been in the air. Please, I'm tired of this argument. Of course you are. Já v předchozí kampani se nějaký tady kámoš zabil. Já jsem ty kasceny do teďka přeskakoval, takže vůbec jako mě tam příběh nezajímá, nevím přesně o co jde. Že já tu hru, jo, já jsem chtěl říct, že tu hru trochu přidám, ale nepřidám, protože tohle je escapeový menu. Bloody brilliant. Welcome to our beautiful country. Tady zrovna vidíte ten stealth, no, tady jako... Je to takový prostě stealth, no, nelítejte k těm letadlům blízko. To je celý. Jinak tady, když s těma šipkama můžu takhle přehazovat a tady ten kurzor, co vidíte, tak to můžu ovládat i své střelce. Tady nahoře vidíte ten kulomítek, jak se to chybá.
Mám bomby, 4 bomby a oni se postupně doplňujou. To uvidíme možná v další misi, jestli budu dokonce něco moc bombardovat. To mi staré zájem, bla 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 bla. A bitva na Dukle. Ruská armáda postupuje na Slovensko. Musíme pomoct slovanským odbojářům v oslabení německých linií zezadu. Zaútočte a zničte klíčové nacistické pozemní cíle, abyste pomohli Rusům v postupu. Aha, takže tady zničte ty cíle, ale musíme tady chránit Kaťuši. Aspoň 50% musí přežít a zbombardované přátelské bunkry. OK, co nám k tomu doporučíte za letadlo? Štuka! Tak proč ne? Pochybuji, že by to něco způsobilo. Jakýkoliv confusion a nesestřelil mě vlastní, ale jo, dáme štuku. Pokud Rusové mají pomoci Slováku, musí penetrovat dukelský průsmyk. However, Němci ten průsmyk velmi dobře brání. Bylo rozhodnuto, že Slovenské národní povstání zahájí jakýkoliv útok můžou na týl Němců. Naději, že se Rusům podaří postoupit dál. This feels like an act of desperation. Tell me about it. Our Soviet allies are pushing into Slovakia, and we are going to soften the Germans up for their advance. Katyusha rocket launchers are leading the way. Keep them safe. Wonderful. More babysitting. Don't worry, Tommy. Here come the Stukas. The our Soviet allies. Yes. Katyusha rocket launchers. Da. They will blow the Germans back to Berlin, comrade. Jinak to vypadá, že ty jednotky mezi sebou skutečně bojou. Jo, jinak. Jako štuka mám 2 bomby a 4 rakety. Tudíž to je jakoby v zásobníku, ty můžu prostě vyflusnout hnedka. Oni se mi postupem času doplnějí. Takže tady vám ukážu, jak se sestřelujou z ty letadla raketama. Protože srad. A tady pode mnou můžete vidět nějaký sovětský jednotky. Nějaký ZISy. Tento ZSU 57 nebo 37, ten jejich protiletecký kanon, co mají. A dáme si tady ten a šup, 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 šup. A netrefil jsem vůbec nic, super. Jinak mám naváděný kulomety, když zamířím dostatečně blízko toho letadla, tak se mi ty kulomety klipnou na to letadlo. Je to arkáda, prostě ve všech směrech. Asi nějaký realističtější, nějaký vyšší obtížnost by třeba byla realističtější, ale I can't be bothered, protože většina těch, protože ta hra je strašně basic. Vylepšil jsem si svůj bias neboli štěstí, tudíž teď můžu házet critical hity na nepřátelské letadla, a to je třeba zabití pilota, zničení motoru nebo trefení palivové nádrže. More štuka on the way. To je štuka gegen štuka tohle. A tady pod náma jsou nějaký tečka. Bojují proti tigrům samozřejmě. Ty jednotky prej proti sebe bojujou. Jinak je sranda tady střílet do pěchoty, protože se rozletí na kus. Duševně jsem naprosto v pořádku, nevím, proč se ptáte. Tak jo, šup. Šup. A jednu jsem trefil. Ani. Fuck you. Tak, critical hit. Víte, jak poškození dostávám fakt málo, tak pojď ty na raketu. Vylepšil jsem se ten skill na to štěstí jakože hodně, takže teď jako dostávám to. Jo, jinak tady jsou pak německý flaky v dálce, který po mě střílejí zase. Šup. Sakra. No, bůh ví, kam ty rakety doletí.
Yes, we have protected Katyusha rocket launchers. The Jerrys are lighting up like bonfire night. Any chance I could get one of those Katyusha things? Eyes front, Tommy. Katyusha things? I see more enemy fighters on the way. Fighters. Find three bunkers in your vicinity. Do you have the firepower to take them out? I do. Do you think you can keep those fighters off me, Tommy? Of course I bloody can. I'm just getting warmed up. Hello there. Missile. Missile! Ah, fuck, Redler. Jinak ty stíhačky ty už dávají jakože přímo těma kulometama, tak ty dávají hodně velký poškození. Ty tailgunners a takhle, ty jsou takový, A radši si ty stíhačky se střelím sám. A zahřál jsem kulomet. Co, raketa? Jo. Dobrý. A přepneme na bomby. A tady ukážu. Cípni zmrde. Tak odstřelit Ačka jako první. Bomby už mám načtený, takže další pás tady. Dáme se, nějaký flak. Šup. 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 Jo, no bunkr jednu bombu vydrží, pochopitelně. Chcete jenom bunkry, a to můžu se jim úplně víc. Dobře, enough fucking round. No lollygagging. Hajde. Ano, ty vojáci řvou a je to slyšet na hodně velkou dálku. A to bylo vedle. Nevadí, máme nabitý rakety. Poškození tady letadel jako to je celkem pěkný, ale nehraje to vůbec žádnou roli. Ok, tak tady si máme Tiger. Tady bunkr. Tak, bomby máme načtený, jelikož je to fighter bomber tohle, tak se nám obnovují celkem rychle. Tak, to je jeden bunker. Jenom baví ničit ty tanky. Sice je jich škoda, protože takový pěkný Tigry a Panzery 3L, ale... To nezničilo, jo, no to. Tak rakety. Použijeme svůj nabitý adrenalin. Didi, I'm getting reports that the Russians are pulling out. Can you confirm? Yes, that's what it looks like. Where are their reinforcements? This was supposed to be our major push. I see Nazi tanks moving up. The Slovaks on the ground are gonna get slaughtered. Try to stop those tanks. Buy whatever time you can. Fajn, v pohodě. Není problém. Sejmeme všechno. Zničíme. A přímej zásah. Naprosto. Maybe Night Owl knows. Let me change frequency. Didi calling Night Owl. Come in, Night Owl. Ah, moc brzo. Jo, Night Owl je totiž ruská špionka. This doesn't feel right. Nebo něco takového.
Jako přeceňuju, jak rychle ty tanky jezdí. To bylo vedle, dobře, máme rakety. Let's finish the job. Hi there, Tiga. Tak tady jste mohli vidět, jak se rozlídl ty vrátky. Had chance to fall back and regroup. Still nothing from Night Owl. All units return to base. This fight is not yet over. Ten nejvíc rusky znící Slovák, co jsem kdy slyšel. A tak samozřejmě to nemohli to, protože kde najdete někde v té zemi, kde tyhle ty výváři jsou, kde najdete nějakýho Slováka, který by vám to nadaboval. A dostal jsem tohle z toho tadlo, což... What the fuck is this? V misi, předchozí misi to byl nějaký prototyp, ale buchu, jestli je to skutečný nebo ne. Dukla Pass was a disaster. Slováci bojovali s nesmírnou odvahou, ale ten jejich vytoužený sovětský postup nikdy nepřišel. A Němci dostali něco víc, sotva něco víc než pohlavek. Já bych si tam zničil aspoň jednu Tiga Group ve celkově. Jsem jako kacenu? Ne. A Luftwaffe útočí na Banskou Bystricu jako odpověď. Odpověď za to, za roli odboje v bitvě o Duklu. Němci uzavírají železniční spojení a odboj na oplátku přeměnil nákladní vlak v jejich zbraň. Vyčistěte pro něj cestu, pak ho braňte, jak můžete, OK. Tak to dáme, já dám lavočky, no, on má trochu lepší, on má kulomety v čumáku a líp se mi s tím hraje. Tak jo, jdeme zachránit Banskou Bystricu před vybombardováním. I když, měl bych, are encroaching on Banská Bystrica. Jo, to znělo toto ve slovensky. We have reconfigured an old cargo train into a mobile cannon platform, but we need you to clear a path for it through the Nazi barricades. Understood. That's going to take rockets or bombs. Yes, one would say so. A mám časový limit. Je, to se ovládá tak nádherně oproti tomu a oproti tomu štuce. Okay, to bylo vedle. Ne, tak nebylo dobrý. Fuck you, Germans. Jo, nejsou tu kolize s nepřátelskými letadlama. Ani s přátelskými letadlama. Fuck off. Jako vážně, já to prostě musím odsunout tou explozí. Sakra, zase zapomněl, že se dává nulou ten. To je to fakt nezničitelný objekt a já ho tou explozí musím odsunout z těch kolejí. Jesus fucking Christ, nech to mě bejt. Ne, to nestačilo. Můžete prosím mý wingmani tady se o to postarat. Nice. The tracks are clear, Peter. Your train has a free run at the German tanks along the city boundary. Excellent! This is costly to the Nazis. Myslím, že ty tygry by to dosekali na sračku. We have bombers on the way. It's going to be a short train ride if we don't stop. Yeah. Aha, chcete mi říct, že já jsem celou tu dobu dostával damage tady přes ty jo. Přes tu cutscénu. Ty vole, no tak to je úplně úžasný. Au.
Oh, hello there. Jsem doufal ve dva, aspoň že sejmu. Fuck off, musím sejmout 110 tady. Jedna. And you're getting the missile. Tak ne. Jo, tady mě asi sundaj, protože mě taká scéna naprosto vyjebala. A trefil se motor. Oh, hello there. Ah, fuck off. Ow, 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 ow. Tommy? What? I'm sorry about Clive. I don't know what more I can say. I've just seen too many people die. I'm tired of it. Losing Clive. Bugger it. You know I'm useless at this sort of talk. Thank God. Ježišmarja. Jak mission failed? A oni mě během té kasceny sestřelili, že jo? Dobrý, tak já teďko radši se střelím. Já mám bombu přehozenou, kurva. A víte, že to zase mi ještě nikdy nestalo, vždycky během té cutscény jsem byl pak v pohodě. Tommy, you useless fucking wanker, do something! Já počkával jsem se sejmout tu stíhačku. Tommy? What? I'm sorry about Clive. I don't know what more I can say. I've just seen too many people die. I'm tired of it. Losing Clive. Bugger it. You know I'm useless at this sort of talk. Thank God. We've got more company. Máme se nějaká ta, nějaký důl, to vypadá. And completely fucked. Tak to musíme dělat po staru. S tím simulátorem, který už by asi ani nelítalo. Jo, to je taky dobrá mise, tam byla jedna z nějaký z první světové války z Gallipoli, nějaký jako flashback, kde nehraju za tu ženskou, ale za nějakýho otcovýho kamaráda. A tam vás jakoby poškodí a to letadlo může zatáčet jenom doleva a vy s tím musíte letět přistát na základnu. Byla taky sranda. Tommy! Teď jsem neposlouchal, co říkal, ale mi to úplně jedno. Hej, pokračujem. Ida, luck mám na max C, tak dám leadership, aby ten wingman aspoň byl za něco to. Slovenské národní povstání je ohromný risk. Banská Bystrica je lokací odbojářského velení a pochopitelný cíl pro nacisty. Ruská podpora se opět neobjevila. Zbytek textu je zbytečný. Pozor.
Stále nezbytně potřebujeme posily. Spojte se s vojsky 2. československé brigády a udělejte cokoliv můžete, abyste je udrželi naživu, dokud se nesetkají se slovenským národním povstáním. Olala. Bisnovat 1, jo, tak to asi bude skutečně letadlo. Šturmovik, vememe Russian bias personified. A za rodinu! Rusové se stále nepřiblížili a snažíme se nemyslet na to nejhorší. Nejhorší ovšem je, že nejspíš nepřijde vůbec. Je možné, Petr říká, že Rusové chtějí nárokovat slovenskou zem po válce. Na cestě mezi tím jsou, ale také trpí, jsou uvíznutý v dukelském průsmyku. Switch kamera je T-čko. What? Landing gear? To jsem se nikdy nepotřeboval. The second Czechoslovakian brigade from Dukla is on their way. They'll be passing through dangerous territory and could use some guardian angels in the sky. First time anyone called me a bloody angel. Angel or not, you better get to work. These bombers are heading straight for them. Jdeme chránit naše bratry. Druhá československá brigáda. 3 rakety, 2 bomby. Tommy, dám kam, já chtěl napadat raketama. Já. Tak aspoň jedno. Pojď sem ti štuko. On je přímo pod náma, ale brigáda. O kurva. Už to vypadá, že to víc šouk do mě, než do těch štuk. Ale tak to do píče. Že to chytíme potom. You're losing too many men down there. What are you doing? The best we can. How are you holding up, Tommy? I'm not an invalid. Just concentrate on those fighters. Se snažím hlavně neposlat ty letadla přímo na ně. A další štuky. Tak někoho to trefit musí. A nebo taky ne. To víte, orientace v trojdimenzionálním prostoru. It's a bitch. No taky ty letadla se střelovat, když se spawnují kousek od nich a vydržejte tady dávku. Kulomety se mi pomalu přehřejou z toho vždycky. To bylo moc. No proto. A další už je na cestě, ještě jsem ani neskončil. A ještě tady je to. Chcípni zbrde. Je to prostě slugfest, kdo to vydrží díl. Musí jako trefit. Nebo taky ne. I'm doing the best I can. V
No a kdyby taky měl nějakou svoji leteckou podporu nebo víc vlaku. Další letka je spawnutá, že ano. Samozřejmě. Anyone stop coming. Fuck off. Tak jo, missile time. Aspoň jeden. Tak se pěkně otočíme za ně. A pošleme tam raketu. Když tam možná trefí naše. Ne, dobrý. Já trefil jsem fuel tank, nice. Neříkejte mi, že je další letka s vámi, ne dobrý, to jsou ty, co jdou ještě po mně, co se tady to, tady motají. Co za mnou, buďte hodní pánové z Československé brigády a se střelte těma flakama, co máte. Au. Ještě trochu berem, ať se otáčíme rychlejc. Pak hlavně zase přidat. Ubrat, přidat, zoom, je, blbá raketa. A vytočíme tady 109. To má celkem blbý ovládání, když se takhle to... kde je? Tady. To byl kontrol, to byl plánovaný stol. This will strengthen our numbers for the battle ahead. Good work, Vivi. Hey. Where's... Posílili nás čeští vojáci, ale je to dočasné řešení. Morálka se zvedla aspoň. Slyšel jsem zpívání v kempu. Bylo rozhodnuto, že se stáhnou, ale nikdo se není tak jistý, kam by se měli stahovat. Banská Bystrica je ztracená. No, na to nepotřebuju nácky. Slovenské jednotky opouštějí město a stahují se do venkova. Nazisti to nechtějí dovolit, musíte zadržet německé jednotky na dost dlouho, aby se odboj stihl stáhnout. Já bych se vzal štuku tentokrát zase. A jo, Moskito, to jsem ještě nepsal. Banská Bystrica musí být bráněna, je to nádherné město. The Nazis have renewed their attack on Banská Bystrica. They can mount cannon on trains too. We'll need to block the railway to stop them bringing in heavy artillery. There are crossings and bridges all down this stretch of track. If you can destroy those, you should be able to cut the train off. Já bych mohl rovnou zničit ten vlak. What is it you say? Two birds killed with one stone? Try hitting the tanks as they cross the track. That should block the track and slow the German invaders down. Oh boy.
Ah, the first Tiger tank is approaching the crossing. Že mu to taky ale trvá. Co, bomby nebo rakety? Asi rakety. A tamhle se blíží vlak, jasný, tak teď, že bych to otočil už. Ale no tak, to by to taky trvá, jak psa vysraní. Já to nedám, protože teď se budu otáčet a on tam s ním přejede. Nemůže být a? It'll take him a while to shift that scrap metal out of the way. Up ahead, Tommy. Another German convoy approaching the bridge. Second Tiger tank at the bridge. Okay. Já si ještě jednu otočku. Přepneme na rakety. Ty vole, ono to úplně přesně minulo. On ještě bude good boy a zastaví nám tam určitě, ne? Ne. Ah, close enough. It seems to be working. Keep hitting the convoys on the crossings and bridges. Roger. Ježišmarja, tohle tam se bude tedious. Co z toho s tím vlakem? Ten zmizel, to není. To zastavili nebo ničili nebo Na tom to mám trefit na přejezdu. Ještě, že jedou takhle pěkně od sebe, a tady je flak. Tak ale mohl by je taky rychleji trochu, ne? To je přesný zásah. Úžasný genius prostě. Mistresso. This is Night Owl calling. Do you read me, Didi? Night Owl? Wait. You use my name? Black Wing. Do you read me? I... Ivana? Is that you? Affirmative. This is Ivana. Please advise your location. Tommy, kill the transmission. That's not her. It got to her. Oh God, Ivana. Ano, já jsem Blackwing. Ona je Night Owl. Ona to schválně posrala, aby mi dala najevo, že to není ona. Her, Tommy. Do your job. She's just another casualty. Ah, triple kill. Tři kily, dvě bomby. Tomu se říká efektivita. Ale jo, tamhle ty vypadají celkem jako československy. Yeah, fuck off. Fuck off. That should keep the train out of action. We've got another problem. The Nazis are following suit. They're opening fire on the bridge our forces are using to retreat. Stop them before they cut us off. Look out. There's another train. That train is ours. It's armor plated to shield the ground forces, but it has to reach them. We must hold the bridge. Tak mi ukažte, kde je ten, kde jsou ty jednot... Oh.
minulé jednu tu. Točka. Bridge is down. Tell them to stop the train. There is not enough time. The Slovak forces are scattering. It'll be a massacre. We have no choice. We're pulling out. The resistance leaders are at the secret airfield evacuating. You must help them escape. Can nobody do anything without us? Didi, the location is marked. Let's go. A tak já tady schválně načasovávám ty. Ty skilly, abych zablokoval ty mosty a všechno, i pak nakonec stejně zničím. Stejně zničí ten most, který úplně neto... Tak pojď to, Vítko. Ale hovno děláš. Co, dáme se nějaký killy raketama? Tak ten by šel takhle, šup. Já, těsně vedle. Takhle, ne, to bylo taky vedle, ani. Jo, vadí, ty officers jsou skoro mrtví. Easy. The resistance leaders are on their way. It was close, but we live to fight again. We all lost so much. Tak jo, zničil jsem 21 tigrů, 4x4 protiletecký hakly a pak nějaký štuky. Pohoda, easy. Leadership. Vůdci slovenského národního povstání se zachránili sami sebe. Jako dává to smysl, že ty, co rozhodují, zůstanou naživu, ale přesto, když německé velení utíká z boje, říkáme jim zbabělci. The view from the sky can be cruel. From that distance the horror is disguised, diminished. Is this how God sees us? If so, perhaps it is no wonder that he seems to have abandoned us. Night Owl was gone, I was sure of it. This realization affected me more than Clive's death. Clive was a friend, but Night Owl had begun to feel like part of me, like a voice inside my head, like the better part of myself. Night Owl was brave, where Black Wing was scared. Night Owl was compassionate where Blackwing sacrificed others for her own survival. Night Owl resisted monsters like Morozov, while Blackwing capitulated for money. I wanted to be Night Owl more than I wanted to be Blackwing. Without her voice on the airwaves, I felt more alone than ever. Slováci utekli z Banské Bystrice, ale důležité odbojářské outposty v horách jsou stále ohrožovány německými patrolami. Najděte odbojářské tábory a chraňte je před jakýmikoli německými jednotkami v oblasti. OK, v pohodě. Jej doporučíte štuku. No jako jo, no. Escape soon or die. All of our fighters have retreated to temporary outposts in the forest. But there are many Nazi patrols searching for them. You've already done so much for us. You want us to protect the camps? If you will, you will have to find them.
Není to Hansdoren? On our emergency frequency. Use your radio, locate the camps and help fight off any Germans in the area. We'll do what we can. To mě hrát, já se potřebuji kouknout. Tak tady vlevo dole pod radarem je ten direction meter a když budu ve správném směru, tak se naplní skoro celý a čím budu blíž, tak tím rychleji bude pulzovat. Tudíž když poletím tady, tak by jsem za chvíli měl najít jeden z těch táborů. Ale jako props vývojářům, tato krajina prostě vypadá jako Slovensko. Hej, to vypadá skoro jako u nás někdy, že jo. Takže jako, podařil jsem to vystihnout. Je to takový ten východoevropský typ terénu. A tady je. Ne, tak ne. Jo, je to ono. A tam už vidím Němce. There are German forces headed straight for you. Jo, já hraju za Francouzsku vlastně. More like not if... to nebylo pěkný. Ty vole. Tak já tady sledíme zoom. Easy. Makeshift campsites. Nature is your canopy. Shooting lots of Germans. This takes me back to the Boy Scouts. That was almost a joke, Tommy. Pane bože, po jakých Němcích se dostřílel ve scoutu? Jinak přemýšlel jsem, že bych možná nainstaloval a zkusil, jestli mi bude fungovat Panzer Elite Action. Myslím, že se tak jmenuje, Panzer Elite Action. Ta strategie, jestli války. A pak mám ještě vlastně hru, taky ze skorečka nebo to, a to je o tancích, a taky to má dva díly. There's the second resistance camp. More Nazis as well. Let's polish them off before they can radio in the camp's location. Debilní kasceny, já bych je rád zbombardoval, já už jsem chtěl zbombardovat rovnou, ale hra řekla ne. Brutal. On to jeden musí přežít, sakra. Tak, rakety. Já, tak štuka má sirény, když to vemu do střemhlav. Nice. There's one more outpost around there somewhere. Hurry! Že to vypadá jako ty stany z Army dvojky. Ten, nebo z Flashpoint, ten stan východní. Tak tady, tudy. Tamhle na kopci, není to on? Tady na kopci není nic, ale zdalo se trochu to tady s tím směrem. Well, whatever it is, I can't see it. Got it. To je vesnice. How'd you like that, eh? To jsou Němci. My Tiger. No hele, já jako jsem zastánce Tigru jako superovýho tanku. Ne dokonalýho, superovýho tanku, ale můžu vám říct, že s tím kopcem by měl rozhodně trochu problém. Ale jestli se mi tohle povede, to bude brilliantní, takže tohle trefí první a pak... Yes? There's nothing more we can do for the Slovaks. I received a package from McIntyre. It's American, he found me. He's forming a unit in Sudetska. You mean you want to join your British flyboys again? I could go alone, if you don't think you can. Split up? Is that what you want?
I don't know what I want anymore. None of this makes sense. I just need purpose. That's the thing the RAF gives me. Then we head for Sudjeska. I won't lose you now, Tommy. Thanks, Dee Dee. Oh, and there was a letter for you in the package as well. Je poslední mise tady odsaď? Once again, McIntyre had found us in the chaos of war. He had sent a package to Tommy, pulling on the kind of strings that we could only dream of. He had sent us an invitation to return to Yugoslavia to join a unit he was forming there. It was clear that I was to do more than run errands for him this time. His secret war was coming to fruition, and my intuition told me that if I were ever to learn the truth about my father, it could only be from McIntyre. No one else had the complete picture. The pieces were falling into place, and a faded letter McIntyre had included in the package seemed to be a part of that. It was from Bull Peterson, another member of my father's old squadron, written years earlier. The envelope was torn and dirty, and it had already been opened. Had McIntyre intercepted the letter years before, and only now decided to let me read it? V balíku byl dopis pro mě napsaný Bullem Petersonem, je starý a některé sekce jsou nečitelné. Zajímalo by mě, proč si McIntyre myslí, že bych si to měl přečíst teď. A padáme do Jugoslávie. Ale teď myslím, že budeme mít ještě flashback misi do Gallipoli. Jo. Dear Mr. Beck, I hope this letter finds you in good health. I would track you down in person, but my life has become rather complicated of late. Holy shit. Okay, pacify bombing location. To je dobrý, že tady mám zbombardovat takových cílů, mám jednu bombu. A si říkáte, takový ty kanony by šly rozstřílet. No jo, jenom že oni se do nich skoro nedá trefit s tím, jak ten zaměřovač se jakoby sám úplně skáče. Abyste poznali, že jde o retro, tak hra má takovouhle vintage barvu, filtr. Znamená, to fakt opravdu retro, se to stalo před lety. Díky. Proč ty nás nemůžou mít aspoň dvě bomby v těch misích? Víte, kolik toho vydrží, jo? Vážně? Feel my wrath. Jinak některý mise se tady přeskočit, můžete to první myslím, že udělat dvakrát za celou kampaň, nebo za tu sekci kampaně. Takže jsem přeskočil jenom jednu, nějaký schazování zástup, protože to bylo fakt naprosto nuda, nebavilo mě to. Wow. Myslím, že se mi myšlenkama trochu rozptýlil. I just killed 5 people. 6. The last time I saw Guillaume, we were engaged in covert action, quelling a Kurdish rebellion in Mesopotamia. Bombardujeme Kurdy. No super. We joined up with a bomber squadron and we escorted them to a target area in the desert. They were testing a new type of bomb, one which used a chemical known as white phosphorus. Kill its targets without destroying buildings. Říká bílej fosfory. Jo, on vlastně jo, on je toxický, on je tak kouř. Jo.
teďkon kavárníci úplně trigger po tom, co jsem zvolal, že jo, bombardujeme Kurdy. Jo, to z toho asi bude už po válce, co? Nějak 1919 nebo něco a to území teďkon patří Britům. Protože proč bychom jinak pomáhali Turkům potlačit Kurdy? No ne. Your father had a stronger reaction. Though he loved to fly and to dogfight, he always hated killing. He also loved to drink and was very much a loner during the Great War. At this point in time, he'd just met your mother, and the change in him was obvious. Jak se jmenuje ten bombardér? Je to úplně vypadlo, ten ty britský. No, se nespomenu už vůbec, nemám tuši. Ale jsou pěkný. Na to, že je to jenom dřevo a plachta. Tak pochybuju, že Kurdové budou mít nějaký letectvo, že co tady vůbec děláme. Guillaume was always ready to fight for a cause, but as the war dragged on, he became disillusioned. There didn't seem to be any point to it, just endless slaughter. Chemical weapons dropped upon innocents. I was convinced he was about to turn around and fly away from it all. Intend he didn't have to. Co sakra byla ta poslední věta? Jako furt eskortujeme ty bombardéry nebo co? Neříkejte mi, že se pak rozhodne ty bombardéry si střelit, já ho budu muset sundat. Less than a mile away from target when we got word from McIntyre that the strike had been called off. We never found out why. I went AWOL next day. Never looked back. It's complicated my life, but it had to be done. To je přízvuk tak hustý, že po něm jedou všechny svobodné matky. Dobře, odvolali bílej fosfor. Nemůžu říct, že mě to nějak trápí. That was the last I saw of your father. Nobody seems terribly sure what happened to him. I'm sure you have wondered what sort of man he was. Guillaume was not just a superb pilot, but one of the best men I've ever met. I still hear his voice in my head as he toasted his squadron in a mess. Tally-o, chaps, drink again. Yours. Brian Bull Peterson. Okay, cool. Ah, to je všechno. Jo, další část kampaně tu už nahrávat nebudu, to je zase nějaká jiná, takže doufám, že se vám líbilo tady slovenský povstání. A doufám, že Slováci jsou dost cool na to, aby tohle to bralo jako s humorem a že nezačnou hejtit v komentářích. Come get some.